Dobrý den, máme tady další týden a znovu jdeme na pivo. Jak jsme slibovali minulý týden, protože jsme spoustu věcí neprobrali, tak i dneska je tady Viktor Hýbl. Viktore, čau, já tě tady znovu zdravím. Začneme tak, že si konečně to pivo dáme, minule na to nedošlo a byla to škoda. Klidně se napij a já ti hned položím první otázku, která se váže k tvé obrovské kariéře kterou si zanechal v hokejovém Litvínově. Myslíš si, že až skončíš, a někdy skončíš dokonce i ty, byť se to teďko zdá naprosto nemožný, že někdy skončíš s hokejem, budeš mít u stropu v Litvínově dres? Tak já myslím, že to nebude trvat dlouho. Že skončím. Co kdy tam bude ten dres, jo? Skončím za chvíli, ale těžko říct, to asi není úplně na mě, ale na tom vedení těžko říct, jak se oni rozhodujou. A jaký kritéria mají, aby ten dres tam pověsili, takže to necháme na nich. Tvoje hokejová kariéra v profesionálním hokeji trvá více než 20 let. Jak se změnil hokej a jak se změnil Viktor Hýbl? Tak já myslím, že rok od roku se to mění. Asi taky dám, jo. Dej si. Se to mění hodně. Hlavně v rychlosti. Dneska už je to fofr vlastně, ty mladí hráči. Dneska se dá říct, že jsou spíš atleti a je to takový rychlobruslení. Jak tomu dokážeš čelit ty? Tak já si myslím, že díky té vyčúranosti trošku ještě a takovému čtení hry dobrý, že to těm fofrníkům ještě chybí a já to dokážu ještě využít a díky tomu podle mě stíhám. Jak se měnila hokejová kabina postupem času? Samozřejmě dřív to bylo v dobrém myšleno staří mladí, že jo? Mladí měli určité povinnosti. Teď mám pocit, že to takhle úplně nefunguje a ti mladí vlastně už se ani nechovají jako mladí. Tak já myslím, že nějaký respekt tam je, ale já tím, že se rád bavím i s mladejma, že díky tomu pak se cítí člověk mladej, tak nějaký velký rozdíly nedělám a řekl bych, že to je podobný, když asi dřív, jak si říkal, ten rozdíl byl větší. Co teď řeší mladí v kabině? Kromě ženských, že jo? Tak ženský je asi furt stejný, ale určitě se posunuly hry, já myslím na telefonu. Tady ty bojovky, tady to stíháš ty kluci. Stíháš s nima trošičku? Naskočil jsi do těch různých NHL a FIFA a nebo Fortnite, já už nic jiného neznám teda. Trošku jsem z toho vypadl, ale tím, jak mi rostou děti, tak vypadá za chvilku, že to zase budu chápat víc a budu se to učit asi. No. Na ledě jsi se v Litvínově dal dohromady s Frantou Lukešem. Věděl jsi o něm už dřív, než jste se potkali na ledě v Litvínově? No, věděl jsem. No tak nějak v Litvínově vlastně. On začínal jako mladý. On je trošičku mladší, že jo? Mladý vlastně v juniorech, tak začal, když já jsem přišel do Ačka, on vlastně začal trénovat i s náma, jako mladý kluk z juniorů a tam jsme se nějak potkali poprvé, ale on pak zmizel do Kanady na chvíli. Já s nějakýma zastávkama jsem se taky pak vrátil až po chvilce a tam jsme se jakoby dali dokupy úplně. No. Když vás dali poprvé dohromady, myslel jsi, že tohleto spojení může vydržet ty dlouhé roky? Tak myslel jsem si, že by to mohlo fungovat, to spojení. Oni vlastně už hráli předtím, když jsem přišel Litvínov, jak hrál s Albim, s Robertem Reichlem a fungovalo jim to. Bylo vidět, že má hokejový myšlení výborný, je na nějaký podobný vlně a pak vlastně, když nás spojili, tak se to jenom potvrdilo a funguje to dodnes. Akorát jsem nečekal asi, že to bude takhle dlouho. No. Kdo z vás má lepší střelu z voleje? Já mám pocit, že chvíli máš lepší ty, chvíli Franta. Ale oba dva jste v tom nejlepší v extralize. Tak já určitě to se nepovažuji za nejlepšího, ale Franta si myslím, že mezi nejlepší patří, že určitě on. Máš radost, že podepsal? Znovu. Jo, jsem rád. My jsme se bavili minulý týden, nebylo to jisté, že jo? Bavili jsme se i o tom, že vlastně ani netrénoval, vypadalo to, že odejde, dokonce byly veře Karlovy Vary. Bavili jste se s Frantou, co rozhodlo, že zůstal? Tak vlastně tam jenom, aby se dohodli na nějakých podmínkách a s tím vedením, jinak on vlastně měl prioritu, měl zůstat v Litvínově, chtěl se to dohrát asi taky tady jako já a nakonec to k tomu dospělo, že se dohodli nějak vlastně den potom hned, co jsme tady spolu mluvili a podepisoval v Litvínově vlastně. Ani jeden z vás nejste rodili Litvínová. Litvínováci si zakládají na tom, že jejich základní škola je, nebo kdysi byla nejlepší základní školou hokejovou na světě, chrlila jednu hvězdu za druhou. Už vás vzali za svý? Už jste tam jako doma, nebo pořád jste ještě náplavy? Tak já myslím tím, jak jsme tam dlouho, že nás berou za svý, že nejsme sice rodilí, ale
ale že se za ty Litvínováky už, nebo nás za ty Litvínováky považují. I takový ty echt Litvínováci, Jirka Šléger, Robert Reichl, Martin Ručínský, i ti dokáží a jsou ochotní připustit, že už jste jejich. Já myslím, že jo, že už tenkrát vlastně ještě, když Alby hrál a pak i Ruča, když se vrátil vlastně, tak tím, že jsme se, já nevím, zblížili víc, kamarádili, tak nás vzali za svý. By zajímalo, jak vypadá zbližování v hokejové kabině. Tak většinou se jde na pivo. A... Kam jste chodili, Litvínově? Kam se chodí teď? No, loni jsme moc nechodili. Tak ty už jsi ve věku, kdy to klidně můžeš jako říct, ne? Jo, loni jsme tolik nechodili, protože tím, jak není úspěšná sezóna, tak se člověk Nechtěli jste dráždit hadabosou nohou. To taky, ale ani člověk nemá takovou náladu, ale to... Tak různě, vždycky něco z toho vyplave. Většinou naproti se chodilo teď k tomu, do cukrárny. Do cukrárny. Taková. Já to tam taky maskovaný pivo. Taky to tam trochu znám. Mimochodem v roce 2015 jste si v Litvínově mohli dovolit úplně pod světem všechno. Tam si to sedlo dohromady. Kdy jsi začal ty tušit, že ta sezona dokonce může skončit i tím titulem? Že bude dobrá, to se odtušit samozřejmě dalo třeba kolem Vánoc, protože se vám opravdu dařilo, měli jste našlapaný manšaft. Ale kdy jste začali věřit, že to bude úplně nejvíc? Tak, jak říkáš, sezona byla parádní, vlastně žádný výpadky, ale šli jsme i s pokorou vlastně do toho playoff. Nevěděli jsme, jak bylo mít zkušenosti zase. A furt jsme nevěděli, jak to dopadne, ale tím, jak jsme postupovali vlastně a celkem hladce, když ty zápasy vždycky byly vyrovnaný nebo jsou, tak jsme si poradili vlastně s těma Pardubicema i s Brnem. A tím tam byly jaký proslovy, ať Miloš Hořová nebo vlastně Růčaty věděli, nebo i já jsem věděl, že by to mohla být poslední šance na takovýhle zázrak na titul. Ufandila vám celá republika. Potom už jo, no. Hele, vy jste i z toho finále udělali drama, mohli jste rozhodnout doma, to se vám jako asi nechtělo, vy jste si pro ten titul chtěli přijet stylově do Třince. A byl to zápas, který sedl znova dvojici Hýbl Lukeš. Ty jsi byl u obou branek, si byl jako asistent, my si ty góly teďko pustíme, připomeneme si je. Řekni nám něco k té první asistenci. Byla to vůbec asistence, tady se na to můžeš klidně mrknout? Tam jsme vlastně šáhnuli jenom, tam já nevím, Sklenda střílel od modrý, tam to někdo srazil a my jsme vlastně proto šahali s tím Třineckým. Takže jsme se dotkli tak společně a odrazilo se to k Frantovi naštěstí a ten to tam fláknul. Tohle je jasná asistence, to si nahrával proč, to už by si nedojel do brány nebo... Už to bylo daleko, jak jsem to radši hrál. Nevím, byl... Ne, jsem zvyklý... V tu chvíli jste samozřejmě všichni věděli, že je konec, že je hotovo, že je rozhodnuto. A přišel další zajímavý okamžik, který podle mě si budeš pamatovat do konce kariéry, to znamená předání poháru. To proběhlo na dvakrát. Poprvé vám dali sponzorský pivo. To, až jste se doradovali, tak to první pivo dostal Tráva. A teď volá na tebe. Proč na tebe? Já nevím, proč si vybral zrovna mě. Asi věděl, že už mám velkou slinu, asi velkou žízeň po tom zápase, tak... V tolika letech celý zápas, že jo? Asi je, tak, no. Asi viděl. No a byl jsi jako třetí nejstarší, na řadě. Nejstarší, ať nám tam neskolabuje. Tak. Byl jsi jako třetí na řadě také v tom, kdo si potěžká pohár. Byl samozřejmě kapitán Michal Trávníček, pak Martin Ručínský. Martin Ručínský. A pak ty. To někdo určil? Bavili jste se o tom? Nebo jste třeba nechtěli urazit hokejovýho boha? Řekli jste si, že tohle je téma, který řešit nebudete před zápasem? Asi jako to nikdo neřešil, samozřejmě soustředili jsme se na zápas a tam to pak vyplynulo ze situace asi Tráva. To převzal vlastně jasný kapitán. Dal to Martinovi Ručínskému, který to je legenda, jasný jo, taky, samozřejmě. Tam se před něj asi spát nebudeme nikdo. A ten to pak přivez mě vlastně a tak nějak se to pokračovalo. No, a pak už nevíme, co se dělo. Jo, asi já nevím, tak furt to šlo nějaký takový v nějakém sledu. Litvínov v současnosti samozřejmě chce zapomenout na to, co se dělo nebo spíš nedělo v těch posledních sezonách. Nebylo to dobrý, to si nebudeme nalhávat. Ale mě zajímá jedna změna na pozici kondičního trenéra. Přišel Petr Švehla. Máš z toho strach? Ne. Naopak jsme se spolu o tom bavili, vlastně, když končil Chomutově, nebo nevěděl, co bude v Chomutově vlastně teďko po sezóně. Tak jsem mu říkal, ale v Litvínově podle mě budou chtít kondičáka. Protože jsme se o tom bavili s Jirkou Šlégrem ještě tenkrát. On to řešil, scháněl. On vlastně scháněl.
že chce mít tak kondičního trenéra protože, nastálo. No, protože vy jste loni předvedli jako neskutečný bizár. Tak se, mít kondičního trenéra firmu z Prahy. Na dálku. Kdo dostal takový hovězí nápad? Zkusili něco novýho. Hmm. Vyhovovalo ti to? Mně moc ne, no. Ono se to dá trošičku líp vojebat, ne? To asi ne, on tím, že tam byl jakoby školený od nás trenér, ale tak na to dával pozor, nebo měl dávat pozor, ale myslím si, když je někdo zraněný, po zranění, různý pauzy, když jsou, tak by tam ten kondičák měl být dnes a denně a ty cvičení upravovat na míru tomu hráči. A ale já vám švehlíka docela myslím, že chybělo. Já vám ho přeju. Jo, ale máme za sebou chvilku a zatím paráda. Co nohy? Někdo si nestěžuje. Co nohy? Všechno bolí, ale cítíme, že to má smysl, že to dává smysl. Ty držíš několik extraligových rekordů, ne litvínovských, ale extraligových. Který z těch rekordů je pro tebe nejdůležitější? Který si nejvíc vážíš? Jsou to třeba vítězný góly nebo góly v prodloužení? Já, abych pravdu řekl, úplně to nemám zmáklý, když mi to vlastně posílali teď, jak to vyšlo někde známý. A my to tady máme, kdyby náhodou si ty nejdůležitější rekordy si chtěl prohlídnout, tak pochopitelně může. Ale když se kouknu, tak určitě asi ty vítězný góly, když to sleduju, tak jich je docela dost. Jako, takový no to si myslím, že člověk dá v tom zápase, že jenom nekoriguje nebo nedává, já nevím, na 8-1, ale že dává takový ten důležitý gól. Hele, jeden rekord nedržíš, ale můžeš. Je to rekord v klubovém bodování v Litvínově. Zatím vede nějaký Hlinka, 660, a ty ztrácíš 20 bodů. To je při tvé průměrné sezóně, to v lednu slavíš, ne? Uvidíme, říkám, nechci to řešit, možná by to člověka nesvazovalo asi, že chci překonávat pana Hlinku, ale asi jako je to pěkný určitě, až skončím s hokejem a kouknu se na to, tak si řeknu, jo, dobrý, povedlo se ti to, ale říkám, teď se soustředím na tu sezonu další a jak si říkal, nebyly moc dobrý teďko ty sezony v Litvínově a to bych chtěl to vypadá spíš dobře, podepsal Lukáš, přišel Zdráhal, jako myslím si, že tvoříte chtěl docela solidní tým. To bych chtěl spíš, aby ta sezona fungovala nějakým způsobem a šli jsme nahoru. Až za 8 let skončí s hokejovou kariérou, co budeš dělat? Budeš trénovat děti? Nebo se dáš na kraso jako odborník? Tam nevím, jestli tam by to asi neprošlo, že děvčata, když jim trošku chci radit s nějakým skokem, tak samozřejmě to táta tomu nerozumí. A to by neměli odmítat, ale odborné rady. Jo, tak oni, když mě vidějí o tom, takže asi nějakým způsobem určitě chci zůstat OK. Nevím, jestli to bude jenom tak na půl úvazku nebo na plnej, ale uvidíme. Viktore, díky moc za to, že jsi přijal pozvání sem k nám na pivo. Ať je celé léto pro tebe příjemné. Ať se vám podaří sezóna hokejová v Litvínově. Loučím se i s vámi, naši věrní diváci. No a vězte, že příští týden půjdeme na pivo znovu. Zůstaneme u hokeje. Našimi hosty budou dva poslední majitele hokejových Pirátů. Milan Soukup a zástupce nynějších majitelů Adam Cvetler. A téma chomutovský hokej. Myslím si, že to pivo bude hodně ostrý. Ahoj a nashledanou.